Dámy a pánové, stojí za to žít. A jsem velmi rád, že můžu přivítat na české konferenci pana Alfreda Strejčka. Slyšíte slovo, od Boha přijde. Slovo je krmí člověčeské duše, slovo je krepin, slovo je od Boha poznaty. Christe grendete, sabiráte jazyka, světe bojeste, všemu míru semu. Dámy a pánové, promluvil jsem k vám ve staroslověnštině, v jazyku jehož písemnou podobu nám před 1150 lety přinesli věrozvěstové Konstantin neboli Cyril a Metoděj. A protože trpím jako mnozí z vás tím, že státní svátky jsou pouze nebo ve většině chvílemi volna a nikdo ani neví, proč to volno vlastně je, pokládám za velice důležité připomínat skutečný obsah svátků a obsah toho, co by mělo být přenášeno nám a přes nás dalším a dalším generacím. A poselství právě uplynulých svátků je víc než velké. Dovolte mi, abych vás seznámil podrobněji s životními osudy a posláním a dílem Cyrila a Metoděje. Příběh těchto dvou bratrů začíná v 9. století na území Byzantské neboli Východořímské říše. Ta byla pokračovatelkou kultury zaniklé říše římské a starověkého Řecka. Hlavním městem Byzantské říše byl Konstantinopol, později slovansky nazývaný Cařihradem a později po dobytí Turkem přejmenován na Istanbul. Oba bratři, tedy Cyril a Metoděj, pocházeli ze Soluně, dnešní Tesaloniky. Starší Metoděj se narodil pravděpodobně roku 815. Na přání otce se stal státním úředníkem místodržitelem v Makedonii. Ovšem někdy kolem roku 850 se vzdává úřednické kariéry a stává se mnichem. Svůj mnišský život začíná s nově přijatým jménem Metoděj, když původně byl pojmenován Michael. Stává se představeným kláštera Polychron. Mladší Cyril, vlastním jménem Konstantin, zvaný též filozof, se narodil roku 826 jako nejmladší ze 7 dětí. Od svých 14 let, veden příkladem svého bratra Metoděje, zvolil Konstantin duchovní stav hned po ukončení studií. Někdy v letech 847 až 850 byl vysvěcen a krátce poté vstoupil do kláštera. Vzhledem k jeho vzdělání i k tomu, jak dobře plnil přání svých duchovních otců, vysloužil si přídomek filozof. Jméno Cyril přijal až mnohem později. Kolem roku 861 byl Konstantin pověřen byzantskou císařskou vládou první misijní cestou na východ mezi Chazary k Azovskému moři. Bratři cestou k Chazarům hledali ostatky papeže Klimenta I., který sem byl poslán do vyhnanství. Ostatky svatého Klimenta skutečně nalezli. A cenné relikvie pak doprovázely bratry
i na dalších cestách. V 9. století byla mocným státem střední Evropy Velkomoravská říše, která vznikla někdy po roce 830. Zakladatelem takzvané Velké Moravy byl Mojmír I. Jeho následníkem a druhým velkomoravským knížetem se roku 846 stal další z dynastie Mojmírovců kníže Rostislav, kde bylo hlavní sídlo moravských knížat s jistotou nevíme, ale předpokládá se, že to bylo staré město u Uherského Hradiště. Rostislav vyslal poselstvo k papežovi do Říma s prosbou o vyslání misionářů, učitelů víry, kteří by v této velkomoravské říši zřídili církevní organizaci. Císař žádosti moravských Slovanů vyhověl, nevyslal ovšem biskupa, jak si Rostislav přál, ale vybral pro misijní cestu na Moravu bratry Konstantina a Metoděje, kteří už své misijní schopnosti osvědčili a navíc ovládali slovanský jazyk. Historickou domněnkou je ale nepotvrzenou, že matka Konstantina a Metoděje byla slovanského původu. Není to doloženo, ale oni oba byli Řekové. Čili špatně se vyjadřujeme, říkáme-li slovanští věrozvěsti. Oni přinesli slovanstvu písmo, ale byli Řekové. Je jisté, že bratři byli na svou pouť na Moravu velmi dobře připraveni. Využili znalosti slovanských nářečí venkovanů žijících v okolí Soluně a Konstantin na jejich základě vytvořil nový slovanský církevní jazyk, nazývaný později staroslověnština. Ta se příliš nelišila od jazyka, kterým se dosud lid Velkomoravské říše dorozumíval. Konstantin dále spojením malých řeckých písmen s některými orientálními znaky vytvořil samostatnou abecedu pojmenovanou později Hlaholice. Bratři pak přeložili do nového jazyka důležité části Bible a liturgické texty pro konání bohoslužeb. Konstantin vytvořil písmo, abecedu. A tímto jediným činem geniálního filozofa se tehdy Slované ocitli téměř naráz mezi kulturními národy Evropy. Zásluhou Cyrila a Metoděje mohl mít náš národ jako první ze středo- a západoevropských národů vlastní národní literaturu, zatímco jiné národy používaly knihy psané v latině. Druhá misijní cesta Konstantina a Metoděje tedy vedla na území Velkomoravské říše a byla velmi náročná. Oba bratři, učenci a mniši putovali na daleký a zcela neznámý sever, aniž mohli tušit, co je čeká v cíli cesty. Na Moravu dorazili na jaře v roce 863. Byli příjemně překvapeni počtem věřících i kostelů, podstatně méně se jim ovšem zamlouval zdejší nevázaný život a velice volné, až příliš uvolněné mravy, slovanské mravy. Poněkud překvapen a možná i trochu rozladěn byl sám kníže Rostislav, neboť žádal o vyslání biskupa a místo něj přišli pouze kněží. Zaskočeno ale bylo i slovanské obyvatelstvo, kmenově roztříštěný národ, poznávající novou kulturu. Křesťanství znali, ale teď mu teprve zásluhou jazyka a písma začínali rozumět. Náhle začal kdosi vnášet do jejich pohansky chaotického života nějaký řád a nová především morální měřítka. Věrozvěstové získávali u obyvatelstva stále větší sympatie, především svým osobním příkladem křesťanského života a svým smýšlením.
Konstantin s Metodiem se hned pustili do práce. Vybírali si své žáky, učili je číst i psát v novém jazyce, překládali další biblické texty a vysvětlovali křesťanskou víru. Z bratrů byl bezesporu vedoucí osobností Konstantin, Cyril. Ale bratr Metoděj nezahálel. Krom jiného se věnoval překladům právních textů pro laiky. Bratři se tedy ve své práci výborně doplňovali. Postupem doby se stále více věnovali výchově svých nástupců z řad slovanského obyvatelstva. Misie Konstantina a Metoděje zpočátku nevzbudila žádné podezření a oba bratři mohli nerušeně pracovat. Pak ale stále častěji bylo bratrům vytýkáno, že konají bohoslužby slovanským jazykem a ne pouze latinsky, řecky nebo hebrejsky, tedy v oněch třech jazycích, ve kterém dal Pilát napsat nápis na Kristův kříž. Během 4 let se oběma bratrům podařilo vychovat řadu svých žáků pro duchovní svěcení. Konstantin s Metodiem se proto rozhodli vypravit právě s nimi počátkem roku 867 do Konstantinopole, kde mělo vysvěcení proběhnout. Konstantin s Metodiem však nakonec cíl své cesty změnili a rozhodli se pro cestu do Říma. Z velice prostého důvodu museli přesvědčit papeže a další církevní představitele o významu slovanských bohoslužeb. Dohodě měl na pomoci i významný dar pro papeže. Podle legendy totiž přinesli v roce 863 na Moravu ostatky svatého Klimenta, kterého předtím u Černého moře nalezli. Na Moravě tehdy nějakou částečku relikví svatého Klimenta zanechali a svědčí o tom zasvěcení nejstarších chrámů právě svatému Klimentovi. A nejenom na Moravě, ale i v Čechách. Než ovšem věrozvěstové do Říma došli, papež zemřel a jeho nástupcem se stal Hadrián II. Nový papež vyšel věrozvěstům naproti ve slavnostním procesí, přijal důstojně relikvie a ostatky svatého Klimenta, které pak byly uloženy v bazilice později svatému Klimentovi zasvěcené. Konstantinovi se díky jeho diplomatickému umění podařilo v učených disputacích před papežem i dalšími obhájit užívání slovanského jazyka v liturgii. Roku 867 byla v dnešní bazilice Santa Maria Maggiore v Římě slavnostně povolena staroslověnština jako další bohoslužebný jazyk. Poprvé se zde slavila mše svatá ve slovanském jazyce. V Římě tehdy rovněž došlo k vysvěcení učedníků na jáhny a kněze a vysvěcen byl i kněz Metoděj. Během pobytu v Římě ovšem těžce onemocněl mladší Konstantin, vyčerpaný prací, cestováním a jistě i neustálými útoky proti sobě i svému bratrovi. Věděl, že už není schopen plánovaného návratu na Moravu. V jednom z řeckých klášterů v Římě přijímá mnišství a řeholní mnišské jméno Kyrillos, tedy Cyril. 50 dní poté, 14. února 869, umírá. Jeho ostatky jsou pohřbeny v římském kostele svatého Klimenta. Ještě před smrtí Cyrila se mu Metoděj svěřil se svými pochybnostmi. Přemýšlel na odchod do ústraní a tichý život v monastýru. Nebyl si jist, zda se dokáže vrátit na Moravu a pokračovat v jejich díle a přitom nadále odolávat všem nepřátelským výpadům. Ale Cyril ho prosil, aby neopouštěl misijní práci, pokračoval a dokončil
brázdu, jak se vyjádřil, kterou společně orali. Před odchodem na Moravu papež vysvětil Metoděje na biskupa s povýšením na arcibiskupa a papežského legáta pro slovanské národy. Na podzim roku 869 se tedy Metoděj vrací na Moravu jako první arcibiskup s papežskou bulou, ve které je jednoznačně řečeno, že země knížat Rostislava, Svatopluka a Kocela náležejí pod správu římského stolce. Metoděj se ovšem na Moravu vrací do velice složité politické situace. Získali tam opět vliv frančtí misionáři, kteří Metoděje považovali za vetřelce na svém území. Koncem roku 870 byl proto Metoděj povolán i s učedníky na církevní sněm do Řezna, kde byli zajati a souzeni biskupem solnohradským a pasovským. Metoděj byl sesazen, odsouzen na doživotí a spolu s učedníky uvězněn patrně ve Švábsku v klášteru Elvangen. Koncem roku 872 se jednomu z Metodějových učedníků podařilo uprchnout a podat do Říma zprávu papeži Janu VIII. A teprve na jeho zákrok byl Metoděj po tříletém věznění propuštěn. Ve Velehradě podle legend mělo být sídlo velkomoravských panovníků i arcibiskupa Metoděje, který po svých návratech na Moravu v letech 869 a 873 měl zamířit právě do těchto míst. Objevují se i názory, že právě tady by měl být Metodějův hrob. Hadriánův nástupce, papež Jan VIII. Vyjádřil své výhrady k používání slovanského jazyka při bohoslužbách a opět požadoval vykonávání bohoslužeb v latině nebo řečtině. Metoděj ovšem přes zákaz konal dál bohoslužby slovanské. Netrvalo dlouho a Metoděj byl znovu v roce 879 obžalován z kacířství. Prý uvádí národ na scestí učením, které se neslučuje s tím, co římská církev vyznává a ještě k tomu nedodržuje zákaz a drze slouží mši svatou v barbarském slovanském jazyce. Papež vyzval Metoděje, aby se vydal na cestu do Říma ke zjištění, co je na těchto žalobách pravdy. Ale v Římě se Metodějovi podařilo dokázat v otázce bohoslužebného jazyka tak přesvědčivě správnost svého názoru, že papež znovu schválil slovanskou bohoslužbu. Metoděj tedy vyhrál a byl znovu potvrzen jako právoplatný arcibiskup. Metoděj na Moravě pokračoval v překladech zbývajících částí Bible do slovanského jazyka a dále vzdělával nové žáky. V roce 885 už těžce nemocný Metoděj cítí, že se blíží konec jeho životní cesty. Stačí ještě určit svého nástupce jménem Gorast a roku 885, 6. měsíce dubna, umírá. Mše svatá za něj byla sloužena v latině, řecky, ale i slovansky. Dochovala se pozoruhodná písemná zpráva, kde je o pohřbu uvedeno toto. Leží pak ve velkém chrámu moravském po levé straně ve stěně za oltářem svaté Bohorodičky. Bohužel dnes už nikdo neví, kde popisovaný chrám stál. Metodějův hrob nebyl dosud nalezen a jedna z verzí naznačuje i to, že mohl být pohřben přímo na Velehradě v katedrálním chrámu Panny Marie. A smrtí Metoděje končí období slovanské liturgie na Velké Moravě.
Cyrilometodějská tradice přežívala ještě dlouho, především v lidových vrstvách. Oficiální církví se ovšem stala církev latinská, ale započaté dílo těchto dvou věrozvěstů přesto zcela nevymizelo. Těžiště národa se posunulo do Čech, kde se slovanský jazyk a slovanské bohoslužby místy udržely až do 11. století, především v klášteře Sázavském. Brzy po zániku Velkomoravské říše proniklo do Čech písmo latinské a postupně převládlo a prošlo dlouhým vývojem až do dnešních dnů. Tolik stručně o životě a díle Cyrila a Metoděje. Sám si kladu řadu otázek. Kladou si to lidé daleko znalejší celé této problematiky, ale jsou to otázky stále vyslovované znovu a znovu. Jak by dopadla historie a v podstatě život, který dnes vedeme, kdyby se podařilo naplnit to, co chtěli Cyril s Metodějem a přiklonili jsme se k tomu pravoslavnému církevnímu hnutí. Byli bychom propojeni s Ruskem, Řeckem, Chorvatskem, Bulharskem a vytvořili bychom velikou říši. Samozřejmě lze jenom spekulovat, do jaké míry by to byl počin dobrý či nikoliv. My se přiklonili, nebo byli jsme donuceni přiklonit se k té západní křesťanské říši. A co se mi líbí a co se mi zdá východiskem, nebo to, co bychom měli při posuzování činů Cyrila a Metoděje asi mít hlavně na paměti, je, že těmto dvou věrozvěstům se podařilo vytvořit jakýsi most, který překlenuje pravoslaví k té druhé latinské křesťansky cítící Evropě. Ještě jeden otazník musím vyslovit. A je to otazník, který mě vlastně velice trápí. Do roku 1864 byla slavnost Cyrilometodějská kladená do dnů úmrtí Cyrila či Metoděje. Byly to časné jarní dny. A od roku 1864 byl tento datum, protože v té době již sílilo nejenom národní uvědomění, sílila touha po obrození, po českosti, po symbolech českosti. A protože se slavila a připomínala se hrdiná smrt mistra Jana Husa 6. července, tak byl pro mě z neznámých důvodů určen církví datum 5. července na oslavu Cyrila a Metoděje. Zlé jazyky říkají, že to bylo určeno záměrně pro oslabení, oslavování mistra Jana Husa. Nevím, co je na tom pravdy. Nechci se opět dopouštět spekulací, pouze říkám myšlenky, které mě pronásledují a fakt, nad kterým uvažuji, proč tyto dva nejvýznamnější církevní svátky našich dějin jsou posunuty, nebo byly posunuty u mistra Jana Husa, je jasné, že se připomíná den jeho upálení 6. července, ale proč bylo určeno, aby se Cyril a Metoděj oslavovali den předem? To je otázka, na kterou těžko někdo dá odpověď, ale je to otázka, nad kterou se přiznám, zamýšlím a svým způsobem
se bojím znát správnou odpověď. Trochu mě to bolí, mám pocit, že je to škoda. Že to opět vypovídá o čemsi v našem národě, nebo v církvi, nebo v čem, co by asi být nemělo. Protože nikdo z nás nebude pochybovat a nikdo z nás nebude dnes srovnávat, co mělo větší význam a co má pro nás stále větší význam, jestli to gigantické dílo Cyrila a Metoděje, úctyhodné, a zrovna tak ona smrt mistra Jana Husa. Když mluvím o Husovi, včera byl připomínán jeho svátek, dovolte mi, abych alespoň malým úryvkem z jednoho jeho kázání připomněl Husovy myšlenky. Věrní a v Bohu milí páni, paní, bohatí a chudí. Prosím vás a napomínám, abyste Pána Boha poslouchali, jeho slovo velebili a plnili. Prosím vás, abyste pravdy Boží, kterou jsem z Božího zákona psal a z řečí svatých kázal a psal, abyste té se drželi. Prosím, abyste kněží dobrých mravů milovali a velebili a je ctili a zvláště těch, kteří pracují ve slově Božím. Prosím ale, abyste se varovali lstivých lidí a zvláště pak kněží nehodných, o nichž dí spasitel, že jsou v rouše ovčím, ale uvnitř jsou vlci hltaví. V duchovenstvu ustydla láska a v našem lidu rozmnožena jest nepravost pro nedostatek lásky v duchovenstvu, jež to ustává od zbožného kázání evangelia a od pravého následování Krista. Zapřísahám vás, moji nejdražší, a na paměti mějte, aby skrze vás nevznikaly snad roztržky, zrady, závist či hněvy. Dále vás prosím, abyste se milovali, pravdy každému přáli a dobrých násilím tlačiti nedali. Křesťane věrný, hledej pravdy, slyš pravdu, uč se pravdě, miluj pravdu, prav pravdu, drž pravdu, braň pravdy až do smrti. Neboť pravda tě osvobodí od hříchu a konečně i od smrti věčné, jež jest odloučení věčné od milosti Boží i od blahoslavené vší radosti, kteréžto radosti dojde, kdožkoliv věk věří v Boha i v Jezu Krista, jenž jest pravý Bůh i pravý člověk. Tolik z textu mistra Jana Husa, jehož 598. výročí jeho tragické smrti v Kostnici jsme si včera připomínali. A kdybych mohl doporučit České konferenci, tak za 2 roky v onom 600. výročí upálení mistra Jana Husa bych doporučoval, aby alespoň jeden den konference byl věnován odkazu tohoto velikána, zcela mimořádného člověka, kazatele a tvůrce převratných myšlenek, které nejenom, že se snažili očistit církev od toho všeho, čím byla v době mistra Jana zanesena, ale jeho učení se pokusilo posunout nás všechny daleko blíže k víře, ke skutečnému propojení se s tím nejvyšším nad námi, bez v
falše bez těch nápomocných organizací a nápomocných gest a někdy i nucených možností, jak se přiblížit slovu Božímu. Konečně ta závěrečná část mého vystoupení je věnována odkazu Husovu a do toho odkazu patří samozřejmě celé reformační úsilí, reformovaná církev a vznik jednoty bratrské. Jednota bratrská ve svém počátku se držela učení Petra Chelčického, tedy podporovala nenásilí, a kdybych to měl převést k těm moderním dějinám, které již známe, tak bych řekl, že to byla forma, kterou chtěl aplikovat ve své době Mahatma Gandhi v Indii. Nenásilí, nenásilí. A tím ideovým plánem a ideovou náplní bylo kázání Ježíše Krista nahoře. Podle mě jeden z největších textů vůbec, který existuje, text, který by měl být vyvěšen, denně připomínán a denně by si v něm člověk měl meditovat, protože v něm je zachyceno v podstatě vše, co napomáhá tomuto světu na cestě vpřed, na cestě ke smíření a k dalšímu růstu, osobnostnímu růstu každého z nás a hlavně k duchovnímu prohloubení a prohlubování. Není divu, že jeden z biskupů jednoty bratrské, který se jmenoval Jan Blahoslav, se rozhodl, že přeloží poprvé v historii Bibli do českého jazyka z těch původních jazyků, tedy z hebrejštiny a z řečtiny. Všechny ostatní překlady byly české Bible před kralickou Biblií, ale byly povinně překládány z takzvané vulgáty z latinského textu, který předložil v 5. století svatý Jeroným. Nebylo možno normálnímu člověku seznámit se s textem Bible pouze přes faráře, přes ty, kteří chtěli Bibli vykládat. Tento gigantický čin, tedy přeložit Bibli do češtiny, se Janu Blahoslavovi skutečně podařil. Přeložil sám celý nový zákon a poprvně tento nový zákon byl vytištěn v roce 1564. A když se nebudeme dotýkat jenom otázek víry a církve, pro český jazyk jako takový, pro podle mne základní identitu nás všech, tedy pro český jazyk a jeho kvalitu, vykonal Jan Blahoslav snad nejvíc, co kdy před ním i po něm. Poslechněte si, jak přeložil v roce 1564, přečtu vám to v tom původním Blahoslavově znění, alespoň malý úryvek slavného Pavlova listu Korinským. Bych jazyky lidskými mluvil i andělskými a lásky, kdybych neměl, učiněn jsem měť zvučící aneb zvonec znějící. A kdybych vynaložil na pokrmy všecken statek svůj, abych vydal tělo své k spálení a lásky bych neměl, nic mi to neprospívá.
láska trpělivá jest, dobrotivá jest. Láska nezávidí, láska není všetečná. V nic neslušného se nevydává, nehledá svých věcí, neobmýšlí zlého. Neraduje se z nepravosti, ale spolu raduje se pravdě. Všecko snáší, všemu věří, všeho se naděje, všeho trpělivě čeká. A v závěru nyní pak zůstává víra, naděje, láska, to tré, ale největší z nich jestiť je láska. Slyšeli jste krásnější češtinu? Víte, trochu trpím tím, že počátky naší mateřštiny se kladou do doby národního obrození a jakoby se zapomínalo na tento neuvěřitelný česko-bratrský počin, kdy zásluhou Jana Blahoslava, tedy v novozákonních textech, a pak zásluhou dalších českých bratrů, já alespoň přečtu jejich jména, povídání o celé anabázi překladů a osudech jednoty bratrské by bylo na celé dopoledne, i když i to by stálo za to, aby bylo připomenuto. Každopádně pan farář Jan Karafiát, pro nás většinou známý jako autor Broučků, když si přečetl Blahoslavův překlad, tak prohlásil, že čeština Jana Blahoslava je v pravém slova smyslu vzorná, mimořádně vytříbená, vznešeně uhlazená a přitom dětině něžná a prostá. Francouzský slavista a historik Ernest Denis o Blahoslavově překladu Nového zákona píše: je to dílo daleko převyšující všechny dřívější pokusy a jedno z nejznamenitějších jak věrností smyslu, tak teplotou slohu. A o Janu Blahoslavovi říká, že je to jeden z duchů nejosvícenějších a duší nejšlechetnějších, jaké zrodila země česká v 16. století. Když zemřel Jan Blahoslav, byla vytvořena zvláštní rada nejvzdělanějších odborníků, které tenkrát jednota bratrská měla. Přečtu alespoň jejich jména. Biskup Ondřej Štefan, Jan Eneáš, Izajáš Cibulka, Zachariáš Solín, Mikuláš Albert z Kamenka, Lukáš Helic, Esrom Rüdiger, Jiří Strejc, Pavel Jesenius a Adam Felina. Osudy skvělých lidí, učenců, kteří v anonymitě pod hrozbou věznění a zatčení tajně nejprve v Ivančicích a později na Kralické tvrzi se věnovali překladům starozákonních textů z originálního hebrejského jazyka. Přečtu vám ještě na závěr tohoto našeho zastavení ukázku jejich překladu. Ukázku té nejslavnější milostné písně, kterou je bezesporu Šalomounova Píseň písní. Překlad Kralických. Vstaň, přítelkyně má, krásná má, a pojď. Nebo aj zima pominula, prška přestala a odešla. Kvítíčko se ukazuje po zemi. Čas prospěvování přišel a hlas hrdličky slyší se v krajině naší. Fík
vypustil holičky své a réví rozkvetlé vydalo vůni. Vstaniš, přítelkyně má krásná, a pojď. Holubičko má v rozsedlinách skalních, v skrýši příkré, ukaž mi obličej svůj, nechať slyším hlas tvůj, nebo hlas tvůj libý jest a obličej tvůj žádostivý. Jsem unešen podobou českého jazyka, tak, jak byla představena kralickými bratry a jak vyšla v onom památném vydání jednosvazkovém šestidílném v roce 1613. Pokládám výročí kralické Bible a vzpomínání na ní za jedno z nejvýznamnějších výročí tohoto roku, právě tak, jako byl příchod Cyrila a Metoděje před 1150 lety. Přinesl jsem několik pozvánek, kdo byste měl zájem, velká oslava kralické Bible se uskuteční 14. září odpoledne v Kralicích. Kralice leží na cestě mezi Náměští nad Oslavou a Třebíčí. Je to malá vesnička, která ale svým významem předčila mnohá daleko větší a na první poslech slavnější města. Věnujte prosím pozornost tomuto místu, udělejte si tam výlet i mimo datum výročí. Je tam památník Bible kralické, který uctívá všechny, kteří se podíleli na vzniku tohoto díla. Zakončím textem, který napsala naše krajanka, která žije od roku 1948 v Austrálii. Jmenuje se Hana Gerzanicová. Je to žena, která vzdor tomu, že žije daleko od naší české země, tak mám pocit, že je v ní zakořeněna daleko víc než mnozí z nás. Jedna z jejich básní má název Národ. Ten první úsměv z matky retů, to první jaro plné květů, dům rodný z okny lásky něhy, i první stíny, chladné sněhy. Vše, co nás hnětlo, vytvořilo, co našich předků srdce snilo, náš osud je i požehnání. To je náš národ. Jsme jeho přání. Strom, který otec sázel s péčí, myšlenky psané českou řečí, břízky, co kraje lesů zdobí, v hřbitovech tichých spící hroby, v západu stíny starých hradů, kreslící krajem slávu, zradu. Náš osud je i požehnání. To je náš národ. Jsme jeho přání. Cesty, jež mohou vyprávěti, co po nich běhávalo dětí, i školní dveře, lavice, ve městě každá ulice, kostelní svíce na oltáři, jež znali úsměv, slzy v tváři, náš osud je i požehnání, to je náš národ, jsme jeho přání. Budeme marně hledat v světě domov, jenž v české louce kvete, kde Praha zvoní stověžatá a cesty deštěm plné bláta točí se kolem výsek v stráni, kde Blaník svaté vojsko chrání. Náš osud je i požehnání. To je náš národ, jsme jeho přání.
I kdyby řečí 100 jsme znali a národ náš byl pouze malý, přes světa nádhery a zlata jen domů vede cesta svatá. Nám v české řeči domov zraje, v hudbě a písních toho kraje, jenž náš je osud i požehnání. To je náš národ. Jsme jeho přání. Děkuji za pozornost.